kde najít přehled toho, kolik už jsem vyčerpal dat, SMSek, kolik jsem toho provolal. Je to jednoduché, stačí se přihlásit do Scoutisu a pod záložkou služby najít STS a úplně dole kliknout na tam.je/zamezmena, případně si tu adresu pamatovat. A ve chvíli, kdy na tu adresu přejdu, tak není nic jednoduššího, než se přihlásit do svého účtu a poté kliknout v horním menu na čerpání a tam už vidím, kolik mi zbývá dat, tedy internetu, kolik jsem toho provolal a pro SMS-koval. Pokud máte neomezený tarif, tak samozřejmě máte neomezené volání a neomezené SMS. Pro někoho je pohodlnější aplikace Můj Vodafone, do které, když se přihlásím, tak už vidím hned na úvodní obrazovce, kolik jsem vyčerpal dat. A když kliknu na detail čerpání balíčku, tak se mi zobrazí i jednak tedy ten můj tarif, který mám, tak si můžu informovat o tom, co a jak jsem si kdy nastavil a případně mít možnost to změnit. Ale co mě více zajímá, je právě záložka čerpání, na kterou když kliknu, tak vím, kolik jsem provolal, pro SMS-koval, případně jestli to mám neomezené a kolik tedy mi zbývá ještě dat.